abyste zaregistrovali svoje děti do soutěže. Prkáček. Přišli sem za startovní čáru. Nejmenší závodníky, aby nám jako správní hospodáři předvedli své stroje. Za doprovodu svých rodičů či babiček, dědečků, prostě všech, kteří vás přišli podpořit. Závodník je Toník Hanák. Toníku, kde jsi? Slalomem mezi těmito jednotlivými kužely. Rychle. Krásně nám to Toník předvedl. Pozor, teď. Jedeme, rychle, ještě, teď. Diváci pozbuzují, to je krásné. A kolik vás tady je, to je úžasné. Výborně, asne, cíli, tam čeká mamka. Tak to mají. Ti fandí tady? Mamka. Tak to je hodná. A i brácha, ne? Jo. Na motorce. Takže taková šikovná holka za maminkou. Výborně. Zatím jsme to zvládli bez úrazu, nechtěla bych to zakřiknout, ale děti jsou šikovné. Tak, máte jako jeden kužel, druhý. Tak, a pojď za mnou, čekej za mnou, nejlepší. Ano, dobře. A odkud jste? Ale vy kvády jsem měla včera okolo, měli tam ale pět. Ano, všechno. Ještě jedna ve všechno. Tam byl
do svého druhého kola a už se nám tady chystá pecka tým. Co chybí? Opice. Já mám 6 medvědů s cibulkou tady a chybí opice. Ty mi utékly. To jsou opice, co? No máš to krásné vyzdobené. Doufám, že to nestratíš. Tak oni doběhnou, oni vidí, kde bývají. Nemají to daleko. Tak a já si myslím, že můžeme... Počkej chviličku. Tak jeď. Co si musíme vedena elektromoze? Tak, připravit.